Kolik vydělávám a kolik mi zůstane? V dnešním videu prozradím můj rozpočet. Ahoj, tady Daniela. Tohle video dneska není o chlubení ani o stěžování si. Chci jenom ukázat realitu rozpočtu obyčejného člověka. Na začátek pracuji ve školství na půl úvazek. S manželem nemáme společný účet, ale domlouváme se na všech důležitých a větších nákladech. A máme 2 děti. Na účet mi zrovna přistálo 19 201 korun. A to je o nějakých 2,5 tisíce více než běžně, a to díky mimořádným odměnám. Hned po výplatě mám nastaveno na účtu několik trvalých příkazů, které odejdou vždy, ať je výše vyplaty jakákoliv. A jako první odejde platba za životní pojištění ve výši 1317 korun. Dalších 500 korun odchází na můj investiční účet u brokera Trading 212 a tenhle účet beru i jako vlastně spořící účet na důchod. Penzijní spoření mám taky, ale platby jsem snížila během rodičovské dovolené na 100 korun měsíčně a potřebuju ho letos pořádně pořešit, buď přesunout do jiných fondů, protože mám ten nejkonzervativnější, který je, a nebo ho úplně zrušit. Ještě pořádně nevím. Jako další je měsíční poplatek za telefonní služby, mobil, což je 250 korun. A pak mám měsíční výdaje, které se lehce mění. A to je stravné a školkovné, což vychází většinou kolem 1200 korun. A obědy pro dceru ve škole 700 korun. A 11 500 korun dávám na jídlo a drogerii. Když to všechno odečtu, zůstane mi z této výplaty 3884 korun. Určitě z toho půjde 500 korun navíc do investic a zbytek zatím na spořící účet k rezervě na horší časy, dárky, oblečení a zábavu. A o výdaje kolem domu, jako jsou energie, údržba, zahrada, benzín nebo topení, se stará manžel. Pro dnešek je to ode mě všechno a dejte mi vědět, jak to chodí u vás a zda si spoříte na důchod klasickým penzíkem nebo nějakou alternativou. Zatím ahoj!